Ahoj, tak vás vítám u dalšího videa. Tentokrát jsem vzal s kamarádem na jeden takovej malej soukromáček. Tady kousek u nás u bydliště, u Kladna. No a protože je březen a ještě se nemůže chytat do půlnoci, což je docela otrava a chceme si taky odpočinout. Takže ten soukromák na tu 24 je prostě takový ideál. No, je to maličký, ale prostě těch ryb je tady krásně dost a jsou krásný prostě, no. Jsou veliký a mohlo by se něco povíst. Hlavně už denní teplota jde až ke 20 stupňům. To je krásný. No, ale v noci, no, je ještě pořád zima. Tak snad to vydržíme nějakým způsobem, že snad nebudeme rozmazlený, no, po té dlouhé době, co jsem nechytal. Jsem nevydal ani dlouho video žádný, takže ty, co mě sledujou, tak se za to omlouvám, protože jsem měl hodně práce, ale to teďkon změním letos už. No a jdeme se na to podívat. Sezon. No, máme ráno a už se povede ty Karlovy, pěkný kapřík, určitě hezčí než ten můj, no. Ty byla dobrá ryba. Maggie. Tak, protahovačky. Byla zima zase. Štělet. Tam jel zmrzlý podběrák, ale jsem rán, v noci se hleda si vědbe vytáhl tu malý chcípák a ten. Jo. Já jsem vytáhl taky kapříka, ale ten měl tak 7 kg 8. Ejte, nevím kolik měl. To zvážíme tohodle. Jo. To je dobrá ryba, ty vole, tak chlebárna, ty jsem dlouho neviděl takovouhle rybičku. Ty, jak jsou nepíchnutý, vej, pěkný, ty vole, to je, se málo kdo chodí. Pardon, co jsem pěl. Tak, 17 kilo dobrých, krásná ryba. Ty má papulku. Ty vole, dobrá ryba. Jsem dlouho neviděl takovouhle rybičku. Viď, Maggie? Člověk tam může házet, vole, všechno možný, ale bych na tom nesklam. Hlavou napřed. Dobrá ryba, ty. Tak jdeme na to. Co sem chodí kamarád, tak mi radil hodně, že to mám dávat, že to mám házet tamhle jakoby pod ten strom, že tam je takový dno pěkný, že tam odsaď se tahají pěkný rybičky. No i kamarád, co tady se mnou je, tak
chytil krásnou 17, to je kapr, 17,3 kg, jsem normálně nevěřil. Nevěřil jsem prostě takováhle ryba v takovémhle maličkém rybníčku. No a taky právě ho chytil zase z druhé strany. Z druhé strany, já vám to ukážu. Z druhé strany tam je takový strom. Takový strom, tak tam to háže, takhle jakože k tomu stromu. Tam se právě taky chytají takový ty větší. Že oni pod ty stromy najíždějí, nevím, jestli to tam je nějaký probagrovaný nebo něco takovýhleho. No a jdeme na to, jdeme to připravit. Jako mám chycený houška příka, no ale chytil jsem ho včera, asi jsem ji dost zakrmil, což jsem asi neměl. Jak jsem dlouho nechytal, tak jsem se do toho ani nesoustředil nikdy, jako poslední dobou, tak mi nedošlo, že vlastně krmení asi takhle z jara, když ještě mrzne přes noc, tak zbytečný. Ale jako záběr jsem udělal, i drbance byly, no a dneska na to kašlu, hodím tam jenom tu hrstičku takhle. Takhle toho víc rozpustnějšího, toho krmního. Tady mám připravený dvě chutě, který mám vlastně i tady chytací. To chytám ten Monster Crab ananas a Squid Octopus. Ale to nechávám na noc, protože ty dipovaný, který dávám takhle přes den, tak těm věřím prostě víc na to kratší chytání, že přes tu noc by to mohl, protože jsou ty kuličky jsou takový měkčí trošku, no. Takže by se mohly třeba i rozpadnout, což ještě nemám s tím takový zkušenosti, takže radši přes den chytám takhle na to dipovaný, a přes noc tak tam dám normálně takhle prostě tvrdší kuličku nenasáklou, k tomu dávám topky a to no, tomuhle tomu věřím. Maggie, pojď pozdravit, no pojď. Tak paráda, akorát jsem chtěl jít pro bušty a rozjel se mi krásně prut a už krásný záběr. Takovej ten už kaprovej, ne takovej ten zimní kaprovej, když to ani nesebere. To Karlovi ten měl záběr, jak odmrňou se, ani se nerozjel, viď? Jo. Takže si myslel, že tam ani nic není. Ale tady to asi nebude veliký, ale pěkně to rozjel. Tady na ten jsem dával toho backlida. No pojď, kapříku, pojď ke mně, pojď. Vůbec se neboj. Ty vole, on nebude asi nejmenší. Nebude. Akorát ty vole, jak byl asi nějaký zmrz. Ty vole, pěkná ryba, pěkný kapřík. Paráda. Jsem ráno trošku Karlovi záviděl, tu 17. Říkám, to není možné, ještě říkám, ten má tak 13. Ty vole, na váze 18 kilo, 18,5 pomalu vystřelenej. Ten vážící sák, tak 17,2. A to je dobrá ryba tady ten, no. To by mohla být 10 jášek, jak vyšitý. Tak jo. Aha. No. Ty vole, že jsou tady, ale víte, ryby jakýhle pěkný. Tyba, dobrý kapr. Jaká 90, víš? Bude no. Něco podobného, jako jsem měl já. Pojď k mámovi. Pojď k mámovi. Bak! Tyba, ten je dobrý. Ten je dobrý. Nebude mít víc? Ten bude mít víc než 10 kg. Ten tvůj byl větší. Jo. Ty vole, krása, paráda. Na co přišel? Přišel na to druhý, na ten Squid Octopus. Jsem myslel, že přijde jakými na sladký. No, ty vole, hele, nepřišel.
přišel na to tmavý. Ale že jsem dal toho backlida. Že možná to taky, by to mohlo. Hustý, hustý. Tak pojď. Už se ho zvážíme, to nebudu ani měřit. Teče voda. A pojď. No. Hele, hele, ty má to vypnu. Já jsem mítrnice. No. Ukazuje váha 14,8. 14,8 minus kilo. 13,8. 13,8. Tak jo, tak pojďme ho. Pojď mi ho natočit ještě. Takhle jakože proti mě. Tuhle. Dobrý kap. Bok. Jsem dlouho nedržel takovou rybu. Ach, pojď jakoby blíž, ať tě vidět hezky. Vyzaber ho, ať tě krásně. Vypadá velkej. I na ty kameře, když na klikneš na ten displej. Jo. Jo, bombice. Hezky, pěkně, no. 13,8. Krásný váha. Ty ploutve, jsou tady zvláštní, jsou tady pěkný ty ryby. Hlavně nejsou rozbitý, no. Tak... Paráda, můžeš to vypnout, zmáčkej jenom červený. A ta šestá, víš, že bychom ještě, když bude jako hezky, no. Že bychom hodili nějakou klobásku, maso na gril a... Mhm. Nic moc. Nic moc, jo. Ale bojuje. Akorát jsi si chtěl dát cigáro. Tak, vole, co? Ne, hodu od dekáče. Mhm. A tři koule. No, lidi to mají rádi, no. A jsou levný, protože to každý kupuje, víc. Takže ty ryby jsou na to zvyklý. Dneska už cena figuruje hodně. Megi, pozdrav. No. Druhá noc. No a já jsem celou dobu dával takhle kuršanky a docela dlouhý vlas. No a myslím si, že ty kapři prostě jak toho ještě moc nenasajou, že nemají ještě takovou sílu v té studené vodě, že jsem udělal chybu. A dneska jsem taky dal na každý prut dvě dvacítky bojlísy, že furt chci chytat prostě tu větší rybu, tak ta ryba to prostě třeba ani nenatáhne. A že jsou za takový prostě falešný záběry, že ještě prostě nemá tu sílu. No, no tak teď jsem to změnil. Dal jsem menší háčky. A takhle blíž. A právě i toho kapra, co jsem chytil, tak jsem je chytil právě takhle na ten menší háček. Takže tam dám takhle prostě maličký háčky a třeba těch záběrů, ještě než odjedeme, tak třeba těch záběrů přibyde. Najednou za to, že se nebýt nemá.
Ty krása. Tak, další krásný kapřík. Trošičku jinak zbarvený, bez šupin. Tak. Krásná ryba. Snad není ještě rozlučkový. Snad ne. Snad ne, no. Ale ty vole, tady ten je lepší, no. Tady ten, tady to si myslím, že tady to už je 14. Že tady ten 14 kilo má. Chtěl jsi listce takhle? Mám, viď? Dobrá práce. Tyhle nádherné ryby. To bych nevěřil, že tady takyhle ryby plavou. No to on je tady vykrmuje, no. Dobrá ryba. Jsem zmínil montáže a hned druhý kapřík za pár hodin. Krásný. Krásný. A tady ten už má, tady to už je 15+. Tenhle ten už je 15+, určitě. Dělokapr. Dělokapr. Tak, stáváme. A dneska jdeme už domů. Tak jsem večer ještě po tom posledním kaprovi, tak jsem měl ještě další dva záběry hned. Další dvě desítky, ty už jsem vyháčkoval jenom u břehu. A vyndal jsem pruty, jinak bych se asi nevyspal. Takže jsem se na to vykašlal. Protože nebyl hlavně kosa, jsem vyndal jednoho kapra, za hodinu mi přišel další kapr. A už ten podběrák byl zmrzlej, to bylo normálně jak kámen. Takže už takový spíš nic moc, no, chytání takhle v té zimě, to nemám moc rád. No, ale vyšlo to, no, ten plán, no, já jsem si to myslel prostě, no. Člověk je neskušený po té dlouhé době a hlavně ta zima, tak to chladno, tak to chce prostě větší tu pozornost k tomu, jak k montážím, tak k vodě, tak prostě k místu i k tomu krmení. No a co můžu říct k tomu? Prostě úspěch, no. Parádička po dlouhý době chytačka. Úspěšná chytačka. Tak to, no. Tak to tam jdu ještě hodit do oběda. Snad už nic nechytnu. Jsem docela překrmený. Jak ty kapři, tak jsem překrmený. Už se těším domů. Už se těším do práce, takže bomba. Dobře jsem si zachytal. Spokojenost největší. Tak se mějte. Ahoj, zase u dalšího videa. Veď, Maggie.